sezóna začíná, tím končí čas rozjímání. Ocho si nevnímáš, hlavní je kasu bránět. Přijďte nás v sobotu 1.4. podpořit domácí ZDT Areny v zápase proti Zubří v boji o první místo v tabulce. Pojďme společně vytvořit extraligovou atmosféru. Budeme rádi, když tu zůstanete i na utkání mladšího dorostu, které odehráme v 5 hodin. Uděláme vše pro to, aby zůstali 4 body doma. Vítězství, go, domíme se, je nejlepší.